Hej, pro boha, živí ho! Proč to neumí utíkat? No čus, dámy a pánové! Vítejte u... po roce a půl u Poppy Playtime. Chapter 3. Rok a půl jsem na tohle čekal. Já zbožňuju tuhle tu sérii a strašně jsem se těšil na to, než konečně vyjde pokračování. A skoro bez varování najednou řekli: here you go. Taký krásný načasování, když nám zrovna skončila série s Fortniteem. Že mám takovou radost. Ready? A to čas jde. What's the time? Playtime! Yes! Playtime time! Přesně, usmívej se každý den. Ale tohle to v traileru nebylo. The wind's really scary. I can't sleep. Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually. Oh, yes, to je náš hlavní hrdina, tenhle ten super kito. Jak se všichni smějou? Please, help us go to sleep, Catnap. We need it, Catnap. Please help us. Sleep, sleep, sleep. Je to super. Ta kočka co vydechuje chloroform. Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime. But are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and... seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little, grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line. His image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap. Nechápu proč? Spinko kočka zní jako skvělá hračka, se kterou si děti můžou hrát. Kočka co vydechuje chloroform, sakra, kdo by to nechtěl? Nejlepší věc. Takže tady to je nějaký habitárium, jo, pro lidi, co si chtějí pořádně spinknout. Co to proboha? To je trtič! Joha, to je Forever Sleep. Chápu, ty kitoji, ne? Já tak když si čupnu tady, no tak tady se na věky uvězním asi. Dobrá, můžu něco dělat? Cokoliv? Forever Sleep. Já jsem se měl probrat ve vlaku. Naposledy, pokud si vzpomínáte, tak naposledy jsme skončili s ní. To ona nás na konci hry zradila, protože jsme se snažili dostat na povrch vlakem, ale ona přehodila výhybku a jeli jsme potom zpátky a chtěla si nás tady nechat, aby jsme řešili všechny ty problémy tady. Protože jsme schopní. Jo, ale tak já jsem doufal, že se teďka probereme v tom vlaku. Co dělám v drtičce odpadu? Nevím teda, jestli si mě chce tady tím způsobem jako zachránit, tak to teda nevím, jestli je úplně správná. Správný způsob. Hele, vejte, možná můžu utíct tamhle.
Oh yes. Útěk z drtiče. Jo, pozor. Oh, nice. Mě zajímalo, co v družině dělají takovýhle věci. Tohle, my jsme utíkali posledně z družiny, teďka už bychom neměli být ani v té továrně na hračky. Má smysl, abych tam skákal? Ne. Mně se líbí, jak umřel ještě předtím, než jsem tam skočil. Oh ne, já mám jít tamhle. Já už to vidím. Good. Tohleto hračkářství je dost děsný. Jo, ty hračky vlastně všechny měly krev, protože jsme spekulovali o tom, že v nich, že jsou to vlastně přetvořené děti, nebo respektive minimálně mají dětský vědomí. Skutečný vědomí. Vědomí dětí. Může tamhle to vzít? Že by to byl nějaký secret? Ne. Moment. Takhle ten drtič mě měl rozdrtit? To by se asi nic moc nestalo, ne? Jak jsem mohl umřít, když se ten drtič takhle zasekne? Fuj, tady krvácí doslova úplně všechno. Myslíte, že se odsaď nějak dostanu? Not sure about that, jestli to bude v tomhle chapteru. V tomhle chapteru si myslím, že bychom mohli konečně potkat ten prototype, o kterém jsem mluvil v chapteru 2. Což byla nějaká ultimátní hračka, která je spojená se všech ostatních hraček. A umí na sebe napojovat jejich schopnosti a podobně. Já předpokládám, že by to mohl být nějaký final boss celý téhle série, ale těžko říct, jestli to bude v tomhle, no. Tak, chvilku počkám. Oh Jesus. Co se asi zbláznil, ne? Dobrý, dělal jsem to. Co to bylo? Byl to ten kitoin, který mě jsem hodil? Mě zajímalo to, jestli má název catnap něco společného s tím, že se to rýmuje jako skidnap. Což je únos. Tady takováhle kočička by se hodila točíš na únosy úplně perfektně. Na tady máš kočičku, ona na tebe dechne, spinkáš a hello, hello. Hop. A jedem. Nechápu tady, jak jsem to mohl držet pořád na tom místě, když už jsem na tom stál, ale pojďme to neřešit. Se líbí to prostředí, jak je celý tajemný. Pořádně nevím ani kde jsem, ani co pode mnou je. Skoro mám nutkání tam skákat. Hele, ale tady něco prostě vraždí ty plyšáky prostě po cestách. A není zvláštní, že předtím tady bylo tolik vlastně pracujících lidí, ale žádní lidi tady už nejsou. Takže chceš mi říct, že po té pohromě všichni stihli utíct a teďka to tady vraždí jenom hračky? No není divu, že to nikdo nehrotí. Jak se pro boha mám moc dostat? Nemím odendat šachtu? No ne, že by tady bylo nějak dostatek možností co dělat. Teď jsem to nebudu to komentovat, prostě nějaký šachty jdu otevřít, některý ne. Ještě to je ta mlsná kočka. Candy Cat Snacks. Co ona ta kočka říkala, tyjo, v tom chapter 2? Já mám pocit, že jsem tam mačel to tlačítko a ona potom si chtěla nějak smlsnout na něčem jiným? Ne, pozor, já jsem jí vlastně krmil. A ona z toho umřela. Čičínko, a ty jebáš pěkně hladově. Kočka, co se chce pořád jenom cpát, prostě umře na bolavý bříško. Purněs. Oh yes, kazety! Come on, a kde mám tu kazetu, prosím pěkně? All right, Miss Harper.
Please explain the situation. Spare no detail. Well, luckily not. All the children were getting to sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly, there was this scream. Nightmares happen, I know, but this... I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand and mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin. She saw something, too. Something horrible. She... I'm sorry. I don't mean to. Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer. You have my word. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw? Yes. A monster, she said. Said that it was colorless. Gosh, I could feel the poor little heart pounding. For her, it was right there. And her movements, they were so wild. Arms flailing, legs kicking. I wanted to talk to her, see how she's doing. I really need to hear her voice right now. That would not be advised, Miss Harper. There are many concerns we must address at this time. But vitals show normal, and we'll continue to monitor. She'll be okay. Wait, takže to byla její dcera, o který to celou dobu bylo, byla teďka, odsaž jsem spadl mimochodem, paní Harperová, jo, a její dcera. Takže ona viděla něco úplně šíleného, strašného, možná to řekla mamce, a oni si ji odvedli potom zase zpátky a řekli, že ji prostě teďka monitorují a že je úplně v pohodě, je všechny vitální. A v podstatě všechno, co můžou monitorovat, prostě tak je naprosto v pořádku, takže si ji tam necháme. Máma z toho úplně šílí. Je možný teda, že z ní zrovna v tu chvíli dělali hračku a je jedna z nich teďka? Případně, proč jsem se vůbec ocitl tady? To mě ten kocour sem odnes a... Jo, jak mi to říká ještě, co mám když tak dělat. Jasně, neboj se nic. Bateriu hodím sem, ale potřebuji tam dát dvě baterie, aby to šlapalo. Hodinka zábavy? S touhle tou baterií? No nazdar. Kdyby mi někdo řekl, tak uteču. Tak, good. Máme to napojený. Oh yes, takže my budeme zase se dozvídat ty příběhy těch hraček. Tak jdeme překrmit tady toho slona. Nazdárek, sloníku. Chceš spínkat? I remember you. Jo, odkaď. My se vidíme poprvé. An elephant always remembers. No jasně, máš paměť jako slon. Want to know what I remember about you? No jsem s tím, čekám na to. Takhle jsem zněl, když jsme se potkali? No není divu, že si to nepamatuju já. Křičel jsem totiž o život, když jsem padal z toho vlaku. I'm Bubba Bubbafint. Hey, I remember you. OK. Wait, já tady budu zvedat nějaký telefon? Je může... Oh, cool. No! Aha, já to mám podržet. Dobrá, dobrá. Nezavěšujte, prosím, hned jsem zpátky. Good. No, dobrý secret. Tak co ten telefon? Kdo mi co chce? Zase ty? Myslíš si, že ti teďka budu věřit? Jo, počkat, to není popina. Wow, dík. Ale kdo to je? V začátku to znělo jako popina, ale... Ne, ten hlas je povědomý, protože já mám pocit, že ho známe z FNAFka. Není to ten stejný daber? Takže mi teďka bude dodávat baterie a za to bude chtít, abych tu zůstal navždy? No nevím, jestli je to úplně fairovej deal teda, jo? Ale třeba to fakt není popina a nebude chtít, abych tady zůstal navždy? Jesus, to je ten vlak! Did you do
I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape. But she needs you. We need you. I tell Ruby, what up? Our mission. Together, we can save a lot of people. Including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap. One of the smiling critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church. His hunting ground. Whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you. Ollie. Okay. To je hrozně hezký, že nějaký Oli mi tady zavolá a řekne, ej Popine, fakt sorry, ale prostě to, že tě tady jako tak doslova trošku unesla, je vlastně nedobrou věc, takže tohle to, teďka tvůj hlavní nemesis, je Catnap a měl dalších 8 kamarádů, se kterýma se musíš prostě, já nevím, buď porvat, anebo je sehnat, aby se trošku vyčiloval. Not sure, každopádně už mi začal dávat úkoly, takže jako já nevím, hele, ty hračky jsou fakt jako šáhlý tady. Hele, Lady Woogieová, to jsem viděl v traileru, že ta by možná mohla být přátelská jako jediná. Lady Woogieová. Já si to vymýšlím, nevím, jak se jmenuje. Ale myslím, že to k ní krásně sedí. Takže Playcare je doslova kostel tady té kočky. Je to místo, kde loví. Proto jsme všude viděli ty hračky rozsekaný. To jsou ulovený hračky. Za chvilku budu ulevený já. Nechápu, když jsem teda skončil v drtiči. To si jako moc nezalovila tady ta kočka, ale možná bude ráda za můj comeback, protože sranda teprve potom začne. Hele, jako... Funguje tohle nebo ne? Já mám pocit, že to tlačítko mělo být tady. Ale nějak jako... A nevím, proč mi to tak jako říká. Já bych to rád jako nahodil. Třeba jste viděl jsem něco super. To je prostě maestro dozorčí, který by mohl potom zaktivovat všechny kamery a zjistit, kde co je, aby jsme se tomu třeba vyhli. A tak to tlačítko prostě tady není. V pořádku. What the f- Sorry? Aha, takže to funguje tam, že když dám tlapu sem, tak ona se potom vyhodí tudyma. Chňápu. To jako... No a... To je docela naprd, co tohle. Já bych potřeboval, aby to spíš šlo. Nemůžu udělat jednoduše tohle? Ne. Aha, ono se to teda fakt otáčet, ale takhle. OK, chňápu. Wow! Takže to je jenom zaměřovač, to modrý, já myslím, že to je fakt nějaký laser k něčemu. Není. Co jsem se vrátil? Wait! Jo, já už chápu. Já jsem to nahodil, abych mohl projít turniketem. Že jo? Ty kokos, no to je geniální technologie, kéž bych uměl přeskakovat zábradlí třeba! Ne, radši nahodím pojistky, aby fungoval turniket. To je divná fyzika, co? Vždycky se otáčí jenom jedním směrem. Whatever. Nebudu to komentovat. O, je další kámoš. Cože? Nakopávací kuře? It's looking pretty bad outside. I've never been outside before. Really? Vypadá to fakt hustě venku! Jenom jsem nikdy nebyl ještě venku. Nejseš nakopaný trošku tak nějak sám? Jasně, že půjdu s tebou. Jasně, že kuřátko půjdu s tebou. Vykopu tě ven. Do toho brachu. Tak a teďka, co se stane, když vylez ven? Mám pocit, že kuře nesmí chodit ven. To znamená, že jsou tady jako nějak uvězněný ty hračky? Že nemůžou vyjít ven, protože začnou strašně trpět? Hele, vyhlídková lanovka! Co by se tak mohlo pokazit, když vyrazím na lanovku? Posledně jsem se projel vlakem a vykolejil jsem ho. Aha, radost?
A? Let's go. Pro mě, za mě. Ej. Doufám, že jsem nevynechal nějakou kazetu tady. Nepatraděně. My name is Elliot Ludwig. When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of? Joy! I asked around once. Money, I never have enough. Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different. And I could perhaps see some little truth in each. But I think each was also missing something. Something simple. Bude to radost. You see, not one of them could muster a smile. Nikomu se nedařilo pořádně ovládnout úsměv. A smile is hope. A smile is love. A smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce... Playcare! Our very own on-site orphanage. But it's not only that. It's a school, a playhouse, a place to belong. Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile. It's teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors. For what gives life its meaning if not a smile? To je tak super. Prostě ve světě chybí úsměv. A tak jsme vymysleli školku v podzemí! V obrovském kovovém bunkru! Samozřejmě pár dětem se tomu nezdálo a moc se neusmívali, protože neviděli žádný sluneční svit. Všichni ptáci, který slyšeli, byly jenom elektronické nahrávky. Lidi byli zdeprimovaní, protože měli pořád stejné jídlo a stejný vzduch, protože žádnej čerstvý nedýchali. Jenom dýchali pořád ten samý, jenom okysličený. A tak jsme vymysleli přebornou věc. Děcka jsme narvali do hraček, co se smějou pořád, takže se nemůžou přestat smát. Výborně, vymysleli jste to naprosto geniálně, hoši. Jako, co vám nemůžu vytknout je, že ty děcka se fakt pořád smějou. Některý dokonce se smějou možná na nějaký špejly, protože nemají hlavu. Proč jim hrvou ty hlavy? It's me again, Ali. Cool place, right? The kids used to live here. No ne, asi. Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there. Jak mi chceš dát klíč? Pošleš ho sem zase nějakou trubku jako tu baterii? Kamo, to je nejvíc scary věc. Prostě takový obrovský iglu a nahoře takový gigantický větrák, aby tam šel aspoň nějaký vzduch. Já vím, že chce jít dolů, abych tady si vytáhnul nějaký schody. No vytáhnul, abych prostě zvolil schody tamhle dole někde. Ale já se musím tady porozhlídnout. Takže jsou tady všichni kamarádi, bez těla, jste jenom hlavy, jste super. Ok, tady máme celkovou mapu. Zde stojíte. Jasně, tady to jsou ty sochy. Just go under the statue. Děcko, nespěchej na mě. Já mám pořád otřes mozku z toho vlaku. Ok, hračkářství, jak jinak? Když už si ty děti u nás hrajou, pojďme jim prodávat hračky. Cože?
Chceš si hrát s touhle panenkou? Žádný problém. 15 doláčků. Pořád levnější než členství na tomto kanále. Jasně, škola, to je docela potřeba. Místo, kde si hrajou, jasně, to je taky docela potřeba. Domov, sladký domov, to je taky docela potřeba. A tady to je co? Tady řešíš své problémy? No jo, fakt že jo, tam jsou poradci. Máš problém? Našel si perfektní místo, kde o tom můžeš mluvit. Naši poradci ti pomůžou. Nedosouří lampa. To je actually clever, to se mi líbí. To je super fun. Jo, takže to jsou možná části, které budou objevovat potom v průběhu hry, ne? OK, Kickin Chicken je opravdu ten hustý kid, který se prostě nezalekne žádné challenge a zároveň ve chvíli, co ho skopnete, tak on se zase zvedne a je hustý za každý situace. Když mu fakt nařežeš, tak se zvedne a řekne, a co dál? To tel brchu. Kámo, ty jsi nikdy nebyl venku. OK, takže Boba Fett je zase takový ten chytrý, co si všechno pamatuje a snaží se vždycky dělat správná rozhodnutí. Crafty Corn. Hi, I'm Crafty Corn. Can you help me with my painting? Pass me the blue, please. OK, Crafty Corn je zase tak ten kreativní, který, no, asi jak jsem tak pochopil, tak nejradši hlavně kreslí a maluje. A hraje si s voskovkama. Hopi hop skoč. Jasně, že chci s tebou vyskočit až na měsíc. Hopi hop skoč se nebojí skákat tam, kde ostatní si sednou. Prostě je neposedný, ale za to plnej zábavy a entuziasmu. Super. OK, Piggy Piggy bude asi žrát jenom dobré věci, že jo? Vybíravý. Což je jeho oblíbený žrádlo? Pbej? Prostě Piggy Piggy pomáhá dětem, aby správně udržoval dietu a jedli to nejlepší, co je pro ně. To je super, takže Piggy Piggy za tebou přijde a řekne, dej si jabko! Nevůr ty sladkosti! Co? Dog Day zase hledá vždycky nějakou světlou situaci, když je něco nejhoršího. Cokoliv se děje, tak on na tom najde prostě, hej, sice si spadnul do bláta, ale aspoň seš venku. A tady to je objímací medvěd, který všechny miluje. Objímací medvěd, který rozdává lásku. To je super, tak to jsou naši všichni, ne? To všechny naše postavy. Už můžu jít dovnitř? Ne. Koho jsem ještě nepoznal? A tohle to budou ty schody, co? Oh yes. Mhm. Zakázaná část. Žádný problém. Vypadá jako oči. Bude to na mě čumět, až to začnu zapojovat zase? Jako není nic lepšího, než dát továrně vědomí, aby to skládala správně. To dá přece rozum. Ne, on mi fakt poslal klíče tou trubkou. Give me that. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go? Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here. Okay. Ale bych chtěl hrozně nahodit tohle, já chci vědět, co to dělá. Škoda, je tady prostě až moc zajímavých věcí. Ale tím se nemám zdržovat, mám odsaď prostě vypadnout. Takže jdeme zpátky k lanovce a někde po levé straně jsou dveře. Či jak jsem se sem dostal, tady ty dveře jsou jen opřený. Jo, jo, tady je ta lanovka, tamhle to jsou ty dveře, chápu. Ej. Tady cítím nějaký problém. Ne, jenom loading. Bacha, kam šlapeš? No, takhle dopadnout asi úplně nechceš. Vždycky dávej pozor na své okolí. Pády totiž mohou být smrtelné. No, s tím se hod musí počítat, když pracuješ něčím takovýmhle. A proč? That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done. Co třeba, k čemu ten plyn používají? Proč se vůbec vyrábí? Koho to zláká? To je ta
já třeba chápu, že asi ta kočka, která vydechuje přesně tenhle smoke, tak asi teoreticky by to mohlo štvát, že to tady nějak přehazuju, ale to jako díky tomu žijou ty věci? Že dejchají tuhle tu věc? Ne, že by to úplně šlo. A tady raz, dva, tři, čtyři kabely. A jdu jenom z jedné zásuvky, tak to je v pohodě. To jsem čekal, že to bude mnohem horší. Až to nahodím, tak nám půjde tohle, jo? Mhm, chňápu. Oh yes, další živej. Jak tomu říkat? Prostě deska. To je živá deska. Dobře, pověs mi něco. Oh no, to je vlastně catnap. Takže ona spí. Catnap spí. Jak někdo vedle něčeho takového může v klidu spát? Ty tu dělá strašný bordel. A já že... Asi na to nebudu mlaskat. Ale baterie. Ty seš má. A nechám si tě tady, abych to tam potom nahodil, ale ještě to tady zkontroluju. Tady to je nějaký obrovský poklopec. Budu tam potom líst. Budu se tam snažit něco zlákat. Pustím něco ven, když to otevřu. Tolik otázek. Tolik možností, co se může stát. Hele, tady je kazeta. Tady je možnost připojení nejspíš kazety. To znamená, že já to tady zkusím projít a dozvíme se třeba nějakou část příběhu, když tady vylezu nahoru. Pusťte mě tam probo... Jo, já vlastně zapomněl. Zábradlí. Můj ultimátní nemesis. Musím zprovoznit nejspíš nějakou zásuvku, abych mohl přeskočit zábradlí. Vzít tu baterii a zapojit to. Já myslím, že čičinka, která teďka poklidně spí, nebude mít úplnou radost, že jí beru ten její super spací plyn. Chloroform čiči nebude mít radost. Oh, nice. Nová hračka. Nový těžítko na záda. Já mám baterku! Oh good! A co to asi umí? Ah, nice kazeta. Good, tak ukaž co máš. Bože. Nemusíš mi dávat tutoriál tady, když už jsem ho dostal jinak. Dobře. Má to nějaký... Jo, díky tomu můžu lítat? Ne. Aha, ono to brzdí pády. Ale pozor na to, kam padáš. Děkuji. Hele, a co ta pazucha? Co ta pazucha umí? Oni mi řekli, že na zádech mám teďka aktuálně nějaký trysky, který mi brzdějí pád, což je strašně chudák Vugina, což je strašně super, ale tohle to mi vůbec nic nevysvětlilo. Co to teda umí? To mě odráží nahoru? Nice! That's cool! Tohle je doslova žebřík, proč potom nemůžu šplhat? Moc náročný, moje ruce jsou plastový, sorry. Takže že mám brzdič pádu, ale tyjo, žebřík je pro mě teďka nemesis jako zábradlí. No, nevypadá to úplně safe. Budu se radši snažit to přeletět. Ty, dobře, já tohle to je dobrá ultimátka. Fuj.
jsem si dal pacáka z krví. Stanu se tam nějak? Ale možná, že to můžu přitáhnout? No, nemám moc kam. O, chápu. Já jsem se možná měl zhopnout na druhou stranu. Jejda. To jsem to poslal možná moc daleko. Aha, tak to mě nenapadlo, to jsem udělal omylem. Do prčic! Já myslel, že to letím dál, když vyskočím u toho. Tohle vypadá slibnějš. No sem to potřebuji vyjumpovat, ne? Easy. To tady parkuruju, tyjo. To je neskutečně. Jako nepotřeboval bych tady ty rukavice, kdybych prostě uměl jenom wall climb. Ale beru to. Jsem s tím úplně v pohodě. Nejspíš. Protože to potom půjde tam asi. Ah! To nemohlo dopadnout úplně dobře. Chápu. OK. Tak. A začínáme, jo? Tak ale. No. Jsem pěkný high five tady tomu, ale než by to k ničemu bylo. Zkusím takhle, jestli to k ničemu bude. Oh, nice! Yes! Good! No. Teďka to musíme udělat naopak, ne? Přestože nemám thinking head, tak mi to pořád jde jako to prase. Good job, me. Tak to bychom měli 2 ze 4. A byl to pain. Jo, já na to potřebuji nějakou ultimátní bateriu. No. No. Kámo, tady jsem nahodil tebe, tak možná... Možná si můžu trhnout nohu. Pozor! God, fakt to jede! Na poloviční výkon asi. Very nice. Je! Yeah. No, já vím, že tam dva kabely, ještě 4. No něco tady chybí ještě trošku nahodit. Soráč? Já to nebyl. Přísám. Nechte mi na pokoji. Že mám odsaď vypadnout zase? To je nepříjemný, jak je to tady celý vypadlý. Ještě, že mám baterku. Čichám nějakou zradu. No, ta věc je rozbitá, já to nikdy nenahodím. Já jsem si sem teda ty pojistky vyhodil já, ale evidentně... Generátor je trošku rozbitý. Ten klíč, prosím. Děk. Čiž to? To je generátor 0. A všechny jsou offline. Takže já potřebuji jít do Toy Storeu a tam to možná nahodím. Chápu. To není tak těžký úkol, že ne? Hele, všichni tyhle jsou mrtví. Možná říkal ten dům vedle Toy Storeu. Možná? Pojďme se tady zkusit podívat, je to jediné místo, kde se svítí, takže... I guess. Jo, je to tak. Takhle super mansionek. Halo? Je tady někdo? Doufám totiž, že ne. Tohle vypadá jako naše královna Poppy. Je tam určitá podobnost, že jo? Že by tohle to mohla být původní Poppy. Já bych se tomu teda vůbec nedivil. Hlavně tohle to je hrozně podobný těm místnostem, ve který jsme Poppy našli, že jo? Co to je za kidy? Jsou nějaký jiný randomy. Jo, tady to vypadá velmi safe. Rozhodně. Já očekávám, že kvůli tomu umřu nebo minimálně usnu. Ale ta hra mi nedává zatím jako nějaký hint toho, že bych tam neměl jíst, takže zkusím. No to je teda velmi překvapivý, že jsem úplně mimo. Kamo, já jsem světej.
Za mnou už nejsou ty dveře, to znamená, že já teďka budu mít halucinace jako to prase. Oh yes. Kvůli tomu jsem tady. To jsou teda ale řádně strmý schody. To je velmi o život takovýhle schody. Jo, jsem... Jsem větej jako tu prase. To je teda kočičí kvalitka tohlento. Za chvilku z toho začnu i mňoukat, hele. Radost a zábava byla dokončena. Když se pořádně nadechnu, tak rozhodně se cítím šťastný a plný zábavy. Jo. Tak doprava nebo doleva, asi je to úplně jedno. Dveře otevírat žádný nejdou. Své ruce nemám. Tragic news this morning, as of 9:45 a.m. Local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed toy maker and originator of the Playtime Company. At this time, an identity for the child awaits official confirmation. Found in an upstairs bedroom in a large duffel bag, officers on scene report that the remains appear to have been disturbed. Organs, as well as key bones from the skeletal structure, were reported missing from the body. It is unknown at this time whether this extraction was, in fact, the cause of death. Chceš mi říct, že si nejsou jistý, že po tom, co mu vyjmuli kosti z těla, že to byl důvod, proč umřel? Zakladatel tady té firmy, jo. Recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say. Quote. It's sickening. Elliot Ludwig was a great man, and those who knew him understood that he was not capable of violence, let alone what others now claim. He had a deep love in his heart for children like this one, making the actions of whoever planted this body all the more sick. We look forward to clearing his good name, both in the public eye and in the eyes of the law. Stay tuned for more. Neboj, já jen tak neuteču. Jsem v halucinačním loopu. A moje tohleto Layers of Fear ve skutečnosti? Ajaj, cítím mráz na zádech. Už se mě ta hra zmocnila. Tak dík. Oh oh. Číča si mě našla. Dobrá, super, děkuji za varování. Ale kam mám utíkat? Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe his reclusive and mysterious nature displayed over the previous decades lends suspicion to this claim. When questioned, Ludwig's neighbors indicated that he would often return to his home in strange hours of the night. And depart again before sunrise. Some believed he was sick. Others that don't move an inch. Playtime Co., it seems, intends to keep Elliot's name within its rights. But it's sure to be a long legal battle will follow. Tak strašně creepy. A následuju škrábance? Slyším čičinku. What the f***, ty vole. Je tam nějaký mickoid? Jak se vyklidnila, co? Číča. Ojoj. A se nechci jít tam. Tady jiná cesta není. Mně mizí cesta. Já už nemám na výběr, kam jít. Já musím jít za tím mickoidem. Tak co, maestro z Čičinková? Já už měl dost chloroformu, já jsem v pohodě. Nepotřebuju víc. No, ona to pochopila. Výborně. You were supposed to be here. Why weren't you here?
You missed the event. You missed the meeting. You missed the party. You have no right to be here. 8-8-1995. After all this time you return, you come in here and you kill and murder. You pillage and destroy. Your presence was demanded 10 years ago and you didn't show up. 8-8-1995. Radič, prosím tě, přehraj tady to obráceně. Pospátku. Aha, už jsem v loopu úplně. No super. Killed Hank Hans. Vina tělový? Já jsem loven vinou? Jestli tomu říkáš vina? Plaho. Tak už můžu pokračovat, výborně. Děkuji, prosím. Tam nějaká kočička přede. Já ji totálně slyším. A ona loví. Takže jdu možná tudy radši. Já jsem teďka strašně snadná oběť, protože... Get up. Ojoj. Vstávej. Get up. Vstávej a cvič. Je mi to Get jasný. Up. To je hlas v mojí hlavě, když se probouzím ráno. Jsme dobrý? Bylo to takhle jednoduchý? Jsme dobrý? Zvládli jsme to? Tady nikde není žádné bezpečí. No tak děkuji. Nezvládli. Minimálně ta hra mi dává najevo, že vše z toho zdaleka nejsiš venku, kamaráde. O, Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Oh, that's super. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists, where the bounds of science are continuously pushed. Or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are, or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And, should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust. Finding all that awaits you are incomprehensible horrors. Each hungry no, já se for your return, otočit od each toho. Eager that they might find you. Perhaps they'd smile at you from a shadow. Their smiling mouths full of teeth and meat and plastic. Watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome. Or perhaps... They won't allow you such time to figure your place in the world you'd left. A world that's theirs now. Welcome home. Oh bože. Oh no! Oh no! Huginu ne! Takže Hugina je teďka... Oh ne! Strhej, pro boha živýho! Proč to neumí utíkat? Hele, asi shift už není sprint, I guess. Ne, byla to jenom jedna velká halucinace. Ježiš, já z toho měl úplně husinu. Vidíš to? Až to je super. Tak jo, Hugina je zpátky. A je horší, než byla kdykoliv předtím. Dobrá, dámy a pánové, to by bylo vše pro tady ten první part. Mně to takhle stačilo. Děkuji. Uvidíme se zase příště, hoďte like, jestli chcete pokračování, napište do komentářů, jak jste se těšili na tyto sérii a prosím nespojdujte. Jo, jestli to zvládnu, tak následující party by měly být early access pro členy, tak if you want, nikoho nenutím, ale členové budou mít early access. Mějte se hezky zatím, čus!